Ahoj děti, na straně nadepsané k čtyři pokračujeme druhým cvičením. Jaké je zde zadání? Přečti a napiš do sloupce. Budete opisovat tato slova, takže se podíváme na kolegu, jak to dělá. Pozorně ho poslouchejte a pozorujte. Kamil. K. Mil. K. K. A. Mil. M. I. L. Camil. Comine. Co. Mine. Kom? Co. N. Commune. Pi sec. Pi sec. Pi p. I. Sec. S E. bisek kamen ga men ga k, k a men m e n n Kámen. Tak děkuji kolegovi. No a nyní je řada na vás. Prosím, postupně napište slova. Kamil, komín, písek, kámen. Prosím, přerušte video, napište, vraťte se, ještě porovnáme řešení. Tak jak se vám dařilo? se uvidí. Takže první, co jste psali, bylo slovo kamil. Kontrolujte postupně písmena. K-A-M-I-L Krátké I. Mhm. Další slovo. Komín. K-O-M-I-N Dlouhé I. Máme čárku? Výborně. Dodržujeme mezery. Každé slovo má svůj domeček. Další slovo písek. P-I-S-E-K. Mhm. A poslední kámen. K-A-M-N. Máte zkontrolováno? Žádná čárka nechybí? Výborně. Takže gratuluji, další cvičení jste úspěšně zvládli.